Pozvat si herečku Naďu Konvalinkovou lze z mnoha důvodů. A také to dělám, také se vidíme už po druhé. Můžeme zjistit, co se děje na Vinohradech, můžeme zjistit, co se děje v městských divadlech, a nebo co se děje, když hostuje v činoherním klubu. Ale půjdeme na to trošku oklikou. Nejprve hezké ráno, Naďu. Krásné ráno všem. Tak děkuju za sklidnění. Jste bere takový klid. Je to, víš to, jsi si toho vědoma, jde i na tebe ten tvůj vlastní klid? Tak já si ho snažím nějak polapit, abych řekla pravdu. Samozřejmě jsou teď časy, kdy já se budím s úzkostí, jako asi většina z nás, ale prostě si řeknu pár mantér o lásce, o míru a vyšlu tu energii míru a lásky do světa. A pak teda ji jako zároveň i koupím. Tak já děkuji za krásná úvodní slova, protože to je hezký recept na pondělní a úterní ráno, jak jsem říkala. Naďo, jakým zvířetem by si chtěla být, kdyby jsi mohla vybrat? Já bych chtěla být naší jezevčicí hrubosestrnou trpasličí mojí faninkou, protože to byl nejlepší a nejchytřejší a nejláskyplnější pes na světě. Teda já měla dvě, potom jsme měli ještě Matildu, její dceru, takže jezevčicí. Říkáš byla, takže ta už není. Už nejsou, no Matilda, čili ta druhá, odešla před 2 lety a v 19 letech byla úžasná. No, statečná, nejstatečnější jezevčice. To budou ty tvoje mantry, já myslím, že no ne, tam to je určitě tou energií. Určitě, určitě. Že to prodlužuje život. No, že jsi vybrala jako naší jezevčici, to znamená, z toho jasně vyplývá, že jsi si vědoma, že těm pejskům se u tebe prostě daří dobře. Jo, byli rozmazlovaný hodně a taky vděčný tím pádem a přinášeli spoustu radostí. Já mám spoustu historek s nimi, samozřejmě, že se mi tahala všude, že byli mrňaví, takže u kadeřnice seděli pod tou pláštěnkou a vrozla se mě za zadkem a když šel někdo okolo, tak kousli ňafli, protože mě hlídali. A nebo taky se nám jednou stalo při natáčení, že prostě zvukař zastavil a říkal, co to tam je. Já říkám, jako co, no někdo tam chrápe. Já říkám, aha, faninka si zdřímla. Takže prostě jsme měli spousty zážitků. Nebo když jsme čekali na taxíka, tak faninka takhle na kraji toho chodníku, tlapičku nahoru a byla opravdu dáma, jako dáma stála na tom obrubníku a čekala na to taxi. Prostě byli roztomilí. No. Jedna věc je, čím by člověk chtěl být, v jaké kůži by se chtěl cítit, kde by mu bylo dobře a třeba jaké zvíře obdivuje, jaké se mu líbí. Po jaké vlastnosti zvířecí by třeba toužil? Já úplně tím směřuju, já třeba teď vidím jako ptáky, mě by se třeba líbilo lítat, chápeš? Tak směřuju k tomu, že ne tím být, ale jaký rys toho zvířete se ti třeba líbí? Rys zvířece? No, ta láskyplnost a bezpodmínečná láska. Jo, oni milují bezpodmínečně. Tam prostě neexistuje nic než ta láska. Samozřejmě tušíš, proč jsem začala o zvířatech, viď? Kočkou si nikdy být nechtěla? Aha, kočko. Takhle, samozřejmě jsi byla velká kočka, to o tom žádná. Ale, no tak víš, kam směřuju. Tak povídej, jak je to s kočkama v tvém životě. Máme dvě kočky teď, po těch pejsích jsme si pořídili dvě kočičky, má je teda dcera. A je to teda úplně jiná osobnost, než je pes. Oni nepřichází, aby vítali. Oni teda mě osobně pozorují zpovzdálí a jenom když někdy chtějí jako se nechat pohladit, tak jako milostivě přijdou. Prostě jsou to úplně jiný povahy. Já je neustále teď studuju. No a protože tedy hraju v činoherním klubu, hostuju kočku na rozpálené plechové střeše, tak musím říct, že žena, co by kočka, je to úžasný. Ano. No o tom, jestli se Naďa Konvalinková, náš dnešní host, někdy cítila jako na rozpálené plechové střeše, i na to se jí za chviličku zeptám na dvojce. Herečka Naďa Konvalinková je mým dnešním hostem. Takovým malým leitmotivem našeho setkání je právě studovaná hra Tennesseeho Williamse Kočka na rozpálené plechové střeše, kde Naďa v činoherním klubu v této inscenaci hostuje. Nebo až bude hotová, ta inscenace zatím to chystají. Ale já jsem uvedla tu otázku. Cítila jsi někdy v životě jako kočka na rozpálené plechové střeše? Já myslím, že jsme se všichni občas takhle cítili. Je to někdy, jsou to takové ty rozhodující okamžiky, kdy člověk neví, jak z toho ven, nebo má takovou trému a takový strach a takovou úzkost, že neví, jak dál a vlastně nejde z té střechy seskočit. Tak to je potom ještě větší hrůza, ale naštěstí
naštěstí většinou potom se cesta nějaká našla, nějaká pomoc přišla mohla jsem tu střechu opustit. Já vím, on si pak člověk i řekne, Ježíš, proč jsem tam tak přešlapoval na té horké střeše, kdybych býval, byl věděl, že to půjde tudy. Vždycky si uměla jako být v tom trpělivá, nebo ze začátku si jako už chtěla to řešení, nebo ty tlapky jako vyskakovaly víc? No, tak trpělivá jsem nebyla. Byla jsem jako v tom zoufalství, prostě jsem propadala sama do sebe a musím říct, že jsem musela vyhledat pomoc, aspoň se vypovídat. Je to, není jako odbornou pomoc, ne, ale vypovídat se, mluvit o tom, prostě slyšet jiný názor a slyšet někoho, kdo zažil podobnou situaci, takže prostě člověk pak najednou si připadá, že v tom není sám, že prostě to východisko někde bude. No hlavně ten, kdo už prošel, tak je třeba 2-3 zatáčky, jo, nebo ulice před a může dát naději. Jsi teď právě s tím klidem, který vyzařuješ, ty teď tou ženou, za kterou třeba přijde nějaká mladší kočka, která zrovna přešlapuje na střeše, se poradit a ty o ty 2-3 zatáčky dopředu můžeš říct? Neboj, to bude dobrý, přijde tohle. Tak tím, že člověk je v nadhledu, protože když neprožívá tu situaci sám, tak vidí vlastně to trošku lépe a jelikož má něco za sebou, tak může poradit, tak si myslím, že dokážu už dneska říct to správné slovo nebo přirovnat tu situaci k čemusi, co tomu člověku pomůže. A chodí takhle k tobě, já nevím, já nevím, herečky nebo dcera, nebo kdo je ten? Ale jo, tak jako myslím si, že mám okolo sebe spoustu přátel, kteří volají v určité situaci a jsem ráda, že můžu ten klid a nadhled a taky tu radu, berte se trošku více s humorem, trošku se sami sobě usmívejte, neberte se příliš vážně, že tu radu můžu poslat dál. Předpokládám, že nabídka na hostování v Činoherním klubu na takhle krásnou inscenaci, jako je teda Tennessee Williams, kočka na rozpálené plechové střeše, si přijala s velkou radostí, to tě muselo hodně potěšit, ne? Nebo jak to vnímáš ty tu hru? Já toho autora mám teda velmi ráda. Tak na škole jsem přečetla celého Williamse a celý život jsem toužila někdy si v něm zahrát. Zrovna tak na škole jsme chodili na zábradlí komorní divadlo Činoherák, že jo, to prostě byly scény, kde jsme se vždycky slyšeli podle smíchu, takže jsem tam viděla za toho zlatého Činoheráku vlastně skoro všechny inscenace a takže je to pro mě fenomén a je to úžasná zodpovědnost, velký respekt. A prostě můžu říct, že jsem ani neodvažovala se nikdy snít, že bych na těchto prknech mohla stát, takže pro mě ta nabídka, jako byla jsem zaskočena, protože samozřejmě, že Vinohradské divadlo byl taky sen, že jo, to jsou, ale to je zase úplně jiné velikosti, ale v tomto rozměru ten Činohrák je prostě číslo jedna. Takže mě to samozřejmě potěšilo, ale i zaskočilo a právě ten respekt. Takže jsem přišla jako na tu zkoušku první a teď jsem prostě měla pocit, že ty duše všechny, který jsem tam viděla, že tam někde jsou a ta zodpovědnost je veliká, takže tréma byla veliká. První zkouška bylo čtení, tak samozřejmě, ale poprvé, když jsem teda jako vylezla na to jeviště, tak ta zkouška, tak jsem měla pocit, že jsem ochotnice, že nic neumím, že jsem začátečnice, že neumím chodit, že neumím nic. Tak ale naštěstí Martin Čičová, který to režiluje, tak prostě jako nás nerežiluje nějak jako nápadně, nebo prostě nás tak jemně vede, vždycky řekne jednu větu, která člověku tu cestu otevře a najednou pochopí, že se může dostat ještě dál a ještě dál a stejně tak jako ten Williams je vrstevnatý, tam prostě jako ty postavy jsou tak dokonale napsané a těch barev je tolik, že prostě, já nevím, jestli dojdeme toho skutečného nalezení těch postav tak do té premiéry, ale on se dá i o reprízách potom ještě hledat. Jako dalšího tam uvidíme, s kým zkoušíš, že jsou tvoji kolegové? Tak velkého, čili Big Papa hraje Vláďa Kratina, já jsem teda Big Mama, Kupra hraje Honza Hájek. To znamená jako Paula Newmana. Paula Newmana, ano. Tak, to je velmi, ano, velmi dobré obsazení, ano. A Maggie hraje Anička Fialová a my hraje Gabriela Míčová a Matěj Dadák hraje Kupra. Kupra? Gupr.
Jo, Gubr, ano, Gubr. Jsme tam říkali, ano. Toho druhého bratra. Je toho druhého bratra. No. To je teda opravdu krásné obsazení. Tennessee Williams je autor, o kterém se říká, že umí psát ženské postavy. To je taková věta, pod kterou si každý může představit ledacos. Prostě umět napsat ženu. Co to vlastně znamená umět napsat ženskou postavu? Jo, tak ve všech jejich složitostech, barvách, zákoutích, ve všem prostě, co ta... A myslím, tu kočku prostě. Že tu kočku, no a teda Anička, jak si tak na ní koukám, tak tu kočku má zvládnutou dokonale. Už jenom jak chodí, jak je to prostě... Já jsem byla moc zvědavá, protože jsem viděla samozřejmě film, ale moc se na ní těším, moc... Ale všichni, já prostě, když je vidím, tak právě začínám mít pocit takového toho, protože oni už jsou na prostor toho Černohorního divadla, kde to je vlastně... Takhle jsme vlastně těm divákům kousek. Takže tu obyčejnost, takový to... Ale není to civilismus, protože to prostě jako, myslím si, že by nebylo dobře, tak dokonale ovládají. A já se to teda teprve učím, takže já na ně koukám s obdivem na těch zkouškách. A jsem šťastná, že když konečně se potkáváme a když i mně se daří jako prostě se zařadit do toho, jak asi by to mělo být. No. Jsi zbytečně skromná, ale je to zvře krásné, to vlastnost, která tě šlechtí. Když tedy umí psát ty ženské postavy, co napsal do té tvé, co už jste vykutali, že tam napsal, nebo co jste si v tom našli? Jakou ženu ty teda budeš hledat v sobě prezentovat? Tak to já ti ještě nemůžu říct. Ještě to brzy. To je brzy. Je tam všechno, jo. Je tam samozřejmě sobecká, teda ne, je tam mateřská láska, a je taková ta opičí. Je tam vlastně, ona má dva syny, toho jednoho tak moc nebere. Přitom je tam ta manželská láska, která je jako zvláštní, protože se k ní ten manžel vlastně nechová nejlépe a ona to celý jako prostě nese, snáší. Teďko hledáme cestu, jak ona reaguje na jeho impertinence, jakým způsobem celý život to žil. Ale prostě nakonec jsme došli k takovému jakoby rezime, že ten jejich vztah je vlastně z těch vztahů všech, jsou tam tři vztahy, nejzdravější. Protože přežili. Mají spolu dvě děti, vybudovali impérium určité a žijou spolu, jsou spolu a ta láska prostě jakési podobě tam prostě trvá. O pokorném vztahu k Činohernímu klubu si povídáme s herečkou Naděj Konvalinkovou a ono se ti to, Naděj, promítlo i do snu, viď? V pátek ráno, já jsem se učila, v 6 hodin jsem se začala učit text, opakovat si a tak jako ve 6:45 mi klesla hlava a najednou se mi zdál sen, že za mnou do toho Činohernímu klubu přišla Věra Galatíková a ona v tom Činohráku samozřejmě taky hrávala a řekla mi, ničeho se neboj, bude to dobrý a já ti budu nahazovat, jakože ten text. Hezký. Já jí představila, že ona si sedla do té řady tam a prostě tam nade mnou. A tak jako já jí takhle nahoru moc děkuju, protože ta zkouška proběhla pak jako opravdu neuvěřitelně. Hodně se našlo, hodně jsem se uvolnila a pomohla mi. Tak děkuji. To je úplně kouzelný. No, to je úplně kouzelný. A ty nebudeš mít daleko k takovýmto snům, ne? K takovým momentům, kdy tak tam někde něco přijde a promluví. Že ty duše no, vnímám. Že někde tady jsou a pomáhají, když je potřeba. Já bych s tebou, Naďo, ráda otevřela jedno téma, protože jsme říkali Vinohrady a Bíčko, teď Činohrák. Existuje taková teze, a můžu to říct, neb si teď oslavila krásné narozeniny, že jo, v tobogánu si byla u nás, a že se říká, že role nejsou pro ženy po 50. No a to teda vypadá, že to pro tebe jako ale vůbec neplatí. Ty jsi tady na roztrhání, tady se rodí jedno divadlo za druhým. Tak jak to cítíš? Jak to lze posoudit? Jak je to s těmi rolemi pro ženy, když potom... Tak já se zeptat můžu, protože já mám za dveřmi ty 50. Pravda je, že muži mají daleko víc zajímavějších rolí, že pro ně píšou více, ale pro ženy se najdou taky, buď bez obav. Já jsem teda spokojená. Já ještě hostuju taky na Broadwayi v muzikálu. Vím, k tomu hraju já se za chvíličku dostanu. Paní Fortelnou a na Vinohradech hraju Slaměný klobouk. Jsme měli právě v době covidové, jsme měli premiéru, takže jsme se to naučili, odehráli, pak rok pauza. No ale naštěstí se to rozkřiklo, že je to milé představení a lidi chodí, tak jsem šťastná. Tam hraju právě Baronku de Champigny. No a v Pygmalionu
Hermionu paní Pírsovou, což je taky krásná role. No takže ty právě, to je přesně ta situace, kdy já se ti ptám a ty seš za ty 2-3 zatáčky a můžeš říct, hele, dobrý, nějaké role tam jsou. Samozřejmě já to úplně neříkám, že bych tu obavu cítila, jen to téma vím, že bývá. Měla jsi někdy ty obavy, když jsi byla mladší a tak jsi říkala, tak teď ještě budu mít práci, nebudu. Byla jsi někdy, jako řekněme, na té rozpálené střeše těma ťapkama, jak to bude s prací, že se třeba najednou nebyly role, byl nějaký plonkový období ve tvém životě? Já jsem právě, když jsem odcházela z městských divadel pražských na volnou nohu. A to bylo kdy, tak, teda? Takže to byl 93. Mm-hmm. 90, Karlonce bylo 10. Tak tam jsem jako pocítila, za prvé mě bolelo srdce, že odcházím, za druhý, protože jako to divadlo, to je prostě pro mě primární v životě, teda jedna z priorit. A taky jste byla dlouho, ne? A byla jsem 17 let. 17, no, to je velký číslo. A tak začala jsem tím, že nějaké rozhovory jsem dávala, v té době jsem hodně točila, takže jsem v podstatě mohla jako odejít, ale pak začal, za mnou přišel Pavel Háša, naskoušeli jsme Štíku k obědu. Bylo to teda na zájezdovky, hrálo se u hasičů, pak pomalu zase Karel Heřmánek, hráli jsme Čechova, Medvěda a Námluvy a pomalinku se mi to divadlo do života vrátilo a byla se za to vděčná. A proč jsi teda vlastně odcházela, jestli to není nějaký úplně soukromý? To byla taková doba, kdy v podstatě jsme hráli pro 3 řady. Jo? A ještě ke všemu dramaturgie zvolila Kafku v zámek, na což přišlo pár jakoby fančmekrů, ale že jo, neměli jsme vyprodáno. Do toho zrovna prostě se nedařilo, že jsem dostávala takové spíš malinké roličky, takže jsem dostala i herecký mindrák, co říká, tak ne, prostě půjdu pryč. Povídáme se s herečkou Naděou Konvalinkovou. Už nám tady malinko zazněl ten muzikál, že ti vstoupil do života z těch 90. let, kdy si odešla z městských divadel, přišlo i tohle velmi do života. No, ale ty o sobě zarytě prohlašuješ, že nespíváš. Však v této roli taky nespívám. Samozřejmě, že to je muzikál Láska nebeská, kterou napsal Zdeněk Zelenka a postavil jí z písniček Valdemara Matušku. Napsal takový romantický, hezký příběh. Je to i duchařina. Tvůj tatínek tam hraje pána Boha. Ano, takhle hraje. On ho jednou načetl, že? On jednou načetl Pána Boha. A natočil. Tak je nádherný. Jakože nechodí hrát každý večer, že ho jenom pustíte. Pustíme, ano. A máme ho tam. A já hraju paní Fortelnou, což je správcová kolejí a vlastně má ráda ty studáky a když může, tak pomůže. A takže si s nima ve sboru občas tu nějakou Valdovu pecku zaspívám, ale musím říct, že ti mladí to zpívají krásně a máme plno a lidi jsou nadšení. Já jsem se potom tvém zpěvu pídila, protože jsi to někde vyprávěla, vím, že vůbec nespívám a teď ty muzikály a že podívej se, říkáš, že nespíváš a ve Sňatcích z rozumu zpíváš prý druhý hlas. A kdo umí zaspívat druhý hlas? Musí umět zpívat přeci, to je ještě těžší. No to zpíváme, ale ve sboru zpívá nás ten druhý hlas. Jsi tam schovaná. Hodně, hodně. A když ale okolo mě projde Honza Šťastný se svým basem, tak mě svede a jsem úplně v háji, samozřejmě. A zpíváš bas. No jistě se přidám k němu, takže musím být někde nebo s těma druhýma hlasama po kopě, abych se nesvezla. Pořád si povídáme o tvé práci, hlavně o divadle, protože ho miluješ, ale když je volný čas, tak ty jsi tak nějak jakože rozchodila, viď? Ty jsi začala... No, tak během té doby covidové, nebylo tak, co? Tak zaprvé jsem se hodně nabrala, protože nebyl pohyb a to tak, že jsem začala chodit vždycky ráno v 6, vyjedu za Prahu a s těma trekovejma holema chodím hodinu. No a je to báječný. Prostě v 7:30 už parkuju doma, protože později už v Praze nezaparkuju a taky se neprojedu tou Prahou. A takže dobrý, no tak, no a teď už teda jsou otevřený bazény, tak chodím plavat. No to já právě, protože já jsem velký chodič, vidíš, zase budeme držet ten princip, že se tě jdu zeptat na radu a ty už to máš prochozený. Jsi jako zarytě máš svá místa, že to nerada jako měníš, anebo napak objevuješ, ráda chodíš jako různé trasy, různé treky a případně jaké bys nám doporučila. Kde je hezký, já mám kam jedno místo, který neprozradím, kam chodím. Jo, a pak chceš být sama, nechceš mě tam potkat. Sama. Hlavně nechci, aby tam přišli nějaký fotografové to fotit. Víš, tak jako mlčí. To mi ale teď fakt na něj nedošlo, máš pravdu, to byla blbá otázka. Já ti soukromně řeknu, kam... Ale jezdila jsem taky, když ještě, protože pak bylo období, že se nesmělo jet za Prahu, tak já jsem jezdila za Prahu někde k Řince tam v lesích a měla jsem tam místo, kde se dalo zaparkovat a měla jsem, že ta hodina, akorát to byla krásná procházka. No. A jinak na chalupě samozřejmě mám krásné lesy. No je vlastně na té vaší chalupě, jak jsi mi tam půjčila to po
pončo. Do pončo. Protože jsem spala do rybníka. Ano, ano, ano. A do řeky. Do potůčku. Do potůčku. Ale to by si to muselo zdát jako řeka, když jsi byla malinká. Herečka Naďa Konvalinková je naším milým hostem na Dvojce. Když už jsme u těch inspirací s herečkou Naďou Konvalinkovou, teda pokud nám je řekne do éteru, samozřejmě, to teď uvidím, tak to já mám jednu velkou. To mě teda moc zajímá. Já bych ráda, abys mi povídala o tvé čtyřtýdenní meditaci na Slovensku. Na s buddhistami. No a to bych ale opravdu chtěla, abys mi pořádně řekla. No tak. Nebo to taky nechceš říct do éteru? To můžu říct, to bylo to nahoře hrb a jen jsme přijeli, bylo to na 15 dní, tak jsme museli odhodit mobily a přestalo se mluvit. A meditace spočívala v tom, že jsme v 5 ráno sešli dolů, meditovalo se v sedě. Mně, protože jsem byla jako jedna z nejstarších, vlastně nejstarší vůbec, tak bylo dovoleno sedět na židli. Jinak ostatní meditovali v sedě, v lotosovém květu. Sedí se ruce v klíně, zavřou se oči a vlastně soustředí se na to, aby nepřišla žádná myšlenka. Čili já jsem se soustředila na nádech a výdech, čili na chřípí nosu, na. A prostě, a když přišla myšlenka, řekla se chyba. Takhle jsem meditoval 300 hodiny. To jsi řekl jako polohlasem, jo? Když někomu z vás přišla myšlenka, tak řekl polohlasem chyba. V sobě, v duchu. Ano, ne, to se nesmělo rušit. Jo. Oni mě dokonce tam nechtěli, oni řekli, prosím vás, vy jste v životě nemeditovala, tady už jsou všichni prostě v meditaci zaběhlí. Vy prostě budete třetí den, vás budete mít takový bolesti v zádech, že budete rušit. Ještě herečka, většinou tam byli okolo 30 let jako, a většinou to byli kluci a dívek bylo málo, no a já ještě ženská stará herečka, no tak prostě, že je budu rušit. Já si řekla, víte co, tak jestliže vás budu rušit, já odjedu, já vám ty peníze nechám a odjedu. Jo? A třetí den skutečně, no ještě teda dořeknu, a po hodině se sešlo dolů a každý jsme si vyšlapali chodníček a chodili jsme a soustředili jsme se na zvedání, nesení a kladení nohy. A zase přišla myšlenka, chyba. Jo, chyba. No, ale zkusím, minuty, aby nepřišla žádná myšlenka. Oni bžodají pořád ti leti. Ale fakt je ten, že když tohle si zvykneš, že soustředíš se jako jenom na to chřípí nosu nebo na zvedání bříška, že to lze zastavit, usměrnit. Za jak dlouho se ti povedlo třeba, nebo jak nejdéle si vydržela potom už třeba, že opravdu si nemusela říct chyba, že nepřišla myšlenka. Mně se dokonce jednou stalo, a to bylo tak v polovině toho pobytu, že jsem se dostala nad sebe, že jsem se viděla a to prostě, teď jsem se o to snažila pořád, ale ten láma mě řekl, že my jsme měli potom jako s ním rozhovory a mě řekl, že když něco chceš, tak to prostě nepřijde. Jo, to prostě musí přijít mimochodem. A taky jsme se ptali, jako my jsme vždycky večer po těch meditacích, to se meditovalo do 12, pak byl oběd, byl vegetariánský a my jsme nesměli ani poděkovat, ani pozdat, nic, ticho. Ale teď si představ, že po čase mě ta známá, co jsem s ní byla, něco chtěla říct a já myslela, že mě praskne bubínek. A ona to jenom zašeptala, protože v tom tichu prostě něco neuvěřila. No ale večer jsme měli sezení, kde nám vyprávěl o buddhismu, je to filozofie, ten láma, a tak jsme se zeptali, kam nás teda ty meditace můžou až dovést. A on říkal, že na takhle krátkou dobu, že prostě ne, ale pakliže jako člověk už medituje dlouhou dobu a zbaví se právě závisti, nenávisti, chamtivosti, chtění a lpění, tak by se mohl dosáhnout nirvány, čili se dostat jako nad tu svoji vlastní bytost, tou duší nahoru a dozvědět se víc. No, no a tak 4 týdny to určitě musel být nějaký, jako, že si poznala rozdíl mezi prvním a posledním určitě, dnem sama v sobě významný. Určitě, to bylo úžasné. A my jsme večer právě s tou čistou myslí posílali radost, štěstí a lásku do celého světa. No a podívej, a jak bylo se nás 30. 30 lidí. No, jak se nám ten kruh ale uzavírá tím, jak jsme začali dneska povídat. Tak to už je nějaký pátek, co jsi tam byla, tak udržuješ to od té doby? Nechala jsi jako tuto zkušenost nějakým způsobem do každodenního života? Každý ráno si chvíli medituju a já si říkám mantry. Mám takový mantry, který posílám právě hlavně teď za vzkříšení a život celosvětového míru a za lásku pro celý svět a odpuštění dělám za nás a všechny. To je krásný. To je důležité, odpouštět.
Nadinko, co tě čeká dnes? Jdeš asi zkoušet? Já jdu na zkoušku. Dneska budu právě s Láďou Kratinou a s Honzou Hajkem. Budeme ty naše scény si procházet, tak doufám, že ten text umím dobře a že tam nějaká ta duše se mnou bude a pomůže. Ale poslední věc, když jsme totiž začali. Začali jsme meditací a končíme meditací nebo mantrou a začali jsme zvířaty a skončíme zvířaty. A totiž tady mám malou poznámku, ke které jsem se chtěla dostat. Ale vůbec nevím, jestli takzvaně něco hodí. Prosím tě, když už jsme byli o všech těch zvířatech na začátku, až k té kočce, co je křeček šmudla? Křeček šmudla, to bylo první zvířátko, které jsme naší dceři darovali a nebyl to šmudla, počkej, jak se jmenoval. To nevadí, takže to bylo zvířátko pro vaši dceru. Byl černý s korálkovýma očima a zjistili jsme, že to je šmudlová. Jo takhle, tam bylo hlavně překvapení. No, bylo překvapení, po čase nám někdo řekl, že to je paní šmudlová. Nadějo, moc děkuju, že jsi byla naším hostem a děkuju za všechny krásné myšlenky, které jsi nám tady poslala. Pozdravuj v Činohráku, prosím tě i Věrušku Galatíkovou. Vyřídím všem a děkuji za pozvání a jsem moc ráda, že jsem tady mohla mluvit o všem, co mě teďko zajímá. Naším milým hostem byla herečka Naďa Konvalinková. Český rozhlas 2. Rádio, které vás baví.